Ahoj, vážení přátelé, vítejte u 28. epizody z hry Workers and Resources. Blížíme se do roku teda 1975, říkám-li to dobře, přesně, říkám to naprosto přesně. No a dneska už máme první milníky, tam samozřejmě stavby plném proudu. Děkuji za podporu u Sovětů a tak nějak celkově u tady té série za rady typy, když poslední dobou mě necháváte stavět samotného, ale tak hej, mě to nevadí, já si to tady tak nějak postavím. No takhle, já si to asi vysvětlu tak, že prostě zíráte, tak. A to je to, čeho jsme chtěli docílit, takže to je úplná pecka. Ne, jako zatím se tu nic neděje, zásadního tomu rozumím na jednu stranu, i na druhou stranu tady ta tříletka, potažmo čtyřletka bylo celkem takový těžký období, hlavně nákladný na ocel, což se projevilo, ale zase, hele, ještě před v roce 71, tady byla holá pláň, podívej se za tři roky, všechno jsme tady, je to teda ještě to bude trvat nějaký rok, ale základní stavby, více máme hotový. Furt mi někam odchází ti lidi, nějaký jsem napočítal, k tomu se ještě dostaneme. Teď bych tady, abych se nepřetrhnit. Co jsem ještě chtěl tady vyzdvihnout a konstatovat, že tady už... On už to dal? Počkej, to takhle přijel, že se takhle vrátil po rozbitém mostu, ale tenhle most, ale to se ještě stihne do roku, takže tady jsem teda postavil tu železnici, tady jsem ji postavil, tady takhle k tomu, tady jsem trošku investoval, asi nevím, 50-40 tisíc, aby to, a tady už čekám jenom na tenhle most, který bude. To stihne úplně do roku 1975 bezpečně a máme první spojení, tady už taky se chystám, no tady už se taky začínají stavět, hele, takže tady už jsme v podstatě železničně spojení, co se týče staveb, všechny důležitý a základní jsou taky rozestavení, by se dalo říct, uhelná elektrárna, tady už se staví cihlárna, co je tohle, závod na zpracování uhlí a tak dále, takže tady to je v plným proudu, to bych taky řekl, že co se týče zimy, tak tady už to taky bude finišovat ve velkým. No samozřejmě dneska, víš, tady já furt přemýšlím, tohle bude všechno strašně těžký. No já první, co si taky chci udělat, že si sem začnu zavážet uhlí. To si sem začnu zavážet jen tak takovou linku nebo linku, já tady požádám distribuční kancelář. Říkaj, já si to už zase zapnu třeba takhle. Já požádám třeba tady distribuční kancelář, která beze uhlí. Myslím, že teda nabírají uhlí, hele, naložit hranice, cement, tady někde nakládají uhlí, tyhle, já už si to nepometám všechno úplně, ale tyhle by měly nakládat uhlí. Tak. A já si tam mám ještě jedno místo, já to pak samozřejmě budu rušit, že jo, tam nemá smysl to odsaď doplňovat, když tam bude ta, ale mají. Tak já bych poprosil, kdybyste mi doplnili ještě borcí tady uhlí. Tak jaká zásadní věc. Pak tam autobusem budu muset nějak dopravovat lidi. To bude zajímavý tohle ještě, ale což to. Samozřejmě si poradím. Tak, zprava, tak tady by potřeba vyložit. Jen tak jako něco malinko, aby jsme už tady měli. Hasičárny a tady ty věci, další věc, topení. Systém topení, to čekám, až to tady dostaví a bude muset stavit systém topení jak do budoucího sídliště a města. Takže tam přemýšlím, to topení, to bude taky velká věc. To bude taky velká věc, tam těch tepláren bude potřeba asi více, ale myslím si, že bychom to mohli zvládnout. No, přemýšlím ještě o druhé, že bych postavil, a zatím je čas. Nechám to takhle, ale budeme se tomu muset věnovat, ale to budu dělat v zimě či po zimě a možná v offlineu, to ještě nevím. Projekt dálnice z minula, petka veliká. Tady jsem rozestavil nějaký zase ty domy. Člověče, hele, to se postavilo, tam se hned se tam našroubovali lidi. Děti, že jo, dospělící. Takže jsem přemýšlel, trošku to rozšířím tady a pomůžu jim malinko ještě, protože odsaď bych ty lidi, to je nejblíž, jo, ta zastávka tadyhle, že odsaď bych pak ty lidi tahal aspoň na začátku do té uhlárny a nějak tak v tom začátku, aby jsme se trošku rozběhli. No to je tak všechno, co byste dneska mohli vidět, zase samozřejmě se přesuneme přes zimu do roku 75, ten roček, 100 000 na kontě, kdybyste se viděli, proč kupoval jsem ve velkým strašně ocel 300, upřímně zapomněl jsem na to, takže zapomněl jsem to na to, pak jsem měl jsem asi 450 tisíc, ale tak to je jedno, jako říkám hliník, co se týče statistik, tak tam jsme furt bezpečně odvoz hliníka tento měsíc za 106 tisíc, minulý byl za 217, ta elektřina je teda hodně, no a jinak ty komodity jsou minimální, co odvážíme, tristní. Takže já bych se teda dneska chtěl trošku dostavit nebo zase vyprojektovat pár to sídliště tady pro ostudu boží dostavit, protože když ty lidi teda vyžadují to bydlení tady a nějakým způsobem i odcházejí, no tak by bylo asi záhodno, tady se furt plní, tady je to taky všechno v pořádku. Myslím si, že to šlape dobře, docela relativně, no. Akorát jak říkám, já jsem procházel barák po baráku, opravdu fakt barák po baráku, jako jestli jsem zapomněl, takhle řeknu poctivě 90%, ale opravdu 90% všech baráků, jak teď klikám, protože zase není tolik, že jo, ten kopeček během 5 minut proklikáš, jako to dělám třeba teď, ale v žádném baráku prostě ty lidi nemizí. Ani, počkej, tady po první barák, ne, 9 z 9 je max, jo, kamkoliv jsem se prostě kliknul 43, dokonce ze 42, tak ten spí na půdě někde, no tak taky dobře. 28, tady nenahlášený občan, ty bude 43, 40, no co to je?
To je nějaký jako... A dokonce je nezaměstnaný. Ježiši, to je nějaký přivandrovalec. Vyhoďte ho. No, což to je jedno, ale že jsem prostě nepřišel na to studio baráku, by mi to mohlo tak nějak utíkat. To je jedno, hele, přesuneme se do té zimy, nebo takhle, přesuneme se do zimy. Uděláme ještě projekt tohohle z toho města. Tady bych to rád totiž nějakým způsobem měl asi dostavěný a rozprojektovaný zase i jinam. Takže šup na to. No, jenom z lehínka takhle, nastíní zase pár baráků, oni si to potom rozeberou, dáme tam nějakou cestu, klasický, tady to nebudeme dramatizovat. Tady bych to udělal jen takhle, šup, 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 cestičku, ať si můžou dojít, dle libosti. A nechci zase dávat je k cestám, aby jsme měli zase tady všude samý přechody. To taky nechci, tadyhle tu cestu asi přeměníme na hlavní. A mohla by asi vést normálně přes město, tady štěrkou asi nechceme. To znamená, to uděláme takhle. Šup, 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 tady to už nikam nevede, tady teda by asi mohla být cesta ještě jakoby ven, anebo už to tady doma takhle nechám zakulacený, jo, tady už prostě nic nebude, ale byla by to nějaká taková štěrková podél toho lesa do lesa, to by asi šlo, počkej, já to udělám takhle. Snapování, tak, že bychom třeba dali takovou nějakou tady lesní cestu takhle. Někam potom, do budoucna, do neznáma, eventuálně to už je jedno, ale takhle podal toho lesa, to by se mi líbilo. Tak, tak, tak. No, ta už by mohla být i klidně takováhle. Tak, tohle já bych zaplatil prosím pěkně ze svýho, ačkoliv to bolí, ale je to tu jako v rámci nějaký frekvence asi lepší a udržitelnější. Ne, domy se postaví sami. Tak, tohle, teď tady musím dát nějakou kulturu taky, aby oni tady totiž neremcali, oni tady toho totiž moc nemají, kromě toho obchodu, parkoviště, obchod a tím to končí, že jo. Tady má nějakou trafiku, či co to je, kiosk, takže tady musíme dát nějaký hřišťátko. To bych chtěl na to, do toho města dát nějaký ty kiosky, ukáž mod. A památní parkovisko, požární stanice, název nemocnice, nemocnici ne, motor, krčma, krčma by to taky nebyla špatná, člověče. Restaurant. Já mám jednu tamhle, ale to člověče krčma. Krčma by tu byla dobrá, no. Small karaoke bar, to se vůbec nehodí, ale... Tak počkej, co tam dáme? Depo cestní vozidla, atrakce, hele, attraction. Pavilon Oil. To víš. Expo. Co je tohle? Piler 84. Ježiš, to je nějak... Jo, to jsou ty... to je pěkný. Baňa... A elektrická kostel vlastně bych mohl. Obytný dům, o tom tak najdu něco, za mě to tady budu zase v tom hrabat. Technické služby, památník. Sportovné ihrisko, kde jsem to viděl, sportovné ihrisko, tady. Tak, taky jich tu nemám zase kdo ví kolik, no. Tak, určitě sportground. To by se mi podařilo dát třeba semhle. Což se asi nepodaří. Protože sportground má... Ne, sportground je moc velký, ale dám tam tady ty na ten volejbal, na basketbal. Na ten volejbal bychom mohli dát třeba jedno i klidně tady nikam, to hřišťátko, to by se asi nestratilo. Ale když tady máme dva, ty. Počkej, tady jsem ještě říkal, že ty cesty vlastně nějakým způsobem. No to oni potom musí dostavit, to musí dostavit oni. Počkej, fotbal, takovýhle divný fotbal. Tady se nic nechce dát, jako no, sakra práce, co bychom tady dali? Něco jako malinkýho, ale... Prostě nedám, jak se ty se... Oh, hele. Jo, nechám, co já se tady s tím budu matlat. Nějaký hřiště mít budou, ať se můžu sportovat, aby neřekli. Hospodu, tu hospodu bych tady strašně rád viděl, ty brdě, hospod není nikdy dost, alkohol, hele.
Ty prdě, hospod není nikdy dost, ale hospoda sem asi zapadne, čověče. V hospodu bych se tu asi nebál, protože jedna je tady. Už to je daleko, to je daleko. To oni tady budou určitě rádi mít svůj kousek. Škoda, že se nevyšla k tomu náměstí tady někam, sakra. Bych jim musel teďka mít dám. Tak dal by se rád sem taky někam. V centru to je, lidi by si došli. Že já bych spíš asi tady by se mi... Já by se mi líbila tady někde prostě, no. Že tady je těch cest, abych to musel nějak... Tady to bych mohl zbourat k tomu parkovišti. Tady tomu by taky nemusela vést, možná by to mohlo být tady, hele. Že tady netrfím zase kvůli té cestě. Nebo to takhle zakulatíme. Oni si to, jo, dáme jí sem na kraj. Bůh ví, jak to tady stejně ještě budeme... Jo, já jsem hele, já jsem hledám, ono se to aspoň hezky spojí s těmahle chodníkama. Přesně. A ono to nějak půjde, hele, tohle potvrdíme, že to chceme. Tak, tady totiž rozšíříme zase trošku ty obyvatele, oni teda evidentně... A ten kiosk, kde jsem měl ještě kiosk, čověče? Školka, čerpací stanice, nebylo to? Památník, parkovisko. Nebylo to braný jako památník, že ty kiosky byly docela vděčný, bych řekl. Ale bohužel... A! Kiosk. Ale pak tam byl ještě jeden, který dával kulturu. Kultura, počkej, kultura, distribuční. Kulturní, kde to je, nakládák, motorová kostel, krčma, lodní doklad, já jsem prostě na tohle úplně... Technické služby to... A pěkně, ta technická univerzita, ministry of finance. Ministry of finance, jen tak BTV, když už jsme u toho, tak ten by se hodil pěkně semhle. Tady by to bylo dobré. A ono možná... Potom tady někde pojištěn potom zastávky, tak no, co to bude, tady... Ako tom, cuf, ten ministr financí... Zišlo by se tady, no, tady bys... No, tady ještě bude velkých takových projektů, ha. Tak, počkej. Dobré, tohle ještě jaký postavíme, ať tady neblokujeme. Já jsem přemýšlel totiž to s tím kioskem, no ten kiosek mě já tu prostě nemůžu, já jsem, že jsem to někde viděl, no já popak najdu a že ho nebudu potřebovat klasicky. A já myslím, že byl památník. A on přidával jakoby kulturní tu. Buď jako atrakce, ale to atrakce to nebylo, infrastruktura element to taky nebylo, univerzita, transformátor, sklad, prostě ho tu nemůžu najít, no kdybych se zbláznil. Sportovní hrysko to taky nebylo. Nic, nebudu to řešit, ale bylo to... Byl to tenhle ten, počkej, to bych mohl vlastně najít. Byl to... Tenhle ten. Ale to je taky kopeček, kiosk. Ne, tenhle dával tu, tady ten, aha. Kopeček, kiosk 2. A to dává i zaměstnance a... Kopeček, kiosk 2. A co tam prodáváme? Nic. Jenom kiosk prostě. No tenhle jsem právě myslel, no tenhle jsem tam chtěl někde dát, ale já nevím. Já nevím, kde jsem ho vzal. Jo, on je v kině. On je braný jako kino, aby trošku zlepšil kulturní vnímání obyvatel. Dobrá, tak tam jsem určitě chci hodit na náměstí. Bez toho tady žít fakt nemůžeme. Jeden bych dal tady ke krámu. Nedám, protože... Cesta, ne?
Tak, jeden bych dal ke krámu. A ještě sem dám jeden. Ty jsou velice vděční. A jeden bych dal... Buď teda takhle, aby se to spojilo jako do tvaru toho náměstí. Čup. To znamená takhle. Tak, tady bych udělal ještě nějaký ten a končíme tady s tím. Končíme s tímhle, to je airplane. Já jsem štěrkovej nebo airplane? Štěrkovej. Tak, tady to ještě takhle vyplním. Šup. Tak, tady bych to taky takhle viděl, až k tím cestám. Tady už bych asi končil, tady už bych dal zeleň, či něco takového. Takhle, šup a šup. Takže cesta. Tohle by asi odpovídalo trošku tak nějak, jak si to představuju. Že tu je tak nějak to náměstí. Byť divoce, ale je, ale tady ten kiosk, tohle, až tady vydají ty baráky, až to trošku zavře, bude to vypadat lépe. Už teď to tu nezachráním, chtěl jsem ještě tady, ale já ještě upstejem, si uvidíme. No uvidíme hlavně ty lidi, já si myslím, že by si to měli, že by to měli využít. A ty baráky a uvidíme, no. Teplárna, všechno by tam mělo dosáhnout, všechno mělo být v pohodě. Hele, přesuneme se. Není čas ztrácet čas. Tak, za chvíli nám začne sněžit, no, tak tady už je to všechno skoro hotový. V podstatě už čekáme na poslední větší stavbu a to je to nakládání. Já už bych mohl v podstatě i vozit štěr, kdyby měl elektřinu. Tady už mi zbývá jenom dodělat tuhle kolej, což nebude zas tak kdo ví kolik. Ale už by se to teoreticky dalo. Samozřejmě lidi tohle, o něco už sem navozili, nějaký uhlí už tu je, což je dobré, kvitujeme. S pozděkem, trošku jsem si rozestavil už i cestu, takže už se sem dá i dostat. Ještě teda mi zbývá tenhle kousek, ale s tím jim pomůžu, to dostaví neřád za svoje peňážky. Aby jsme tady asi už ty první budovy začali stavět, taky trošku už, teď přes zimu nebo začátkem jara. Takže pak už ty lidi, pak už to půjde zase rychle, že jo? A ty lidi pak to elektrárna nesmí přestat fakčit a pak musí jít non-stop, což bude začátku docela oříšek udělat a předpokládám, že tam budou výpadky asi, ale já pak nějak ty lidi doufám, že z toho města skopeč, z hranic, respektive pardon, z hranic, že nám trošku pomůžou. No, tohle teda je vyřešené. My teď ještě musíme, ještě než jako přes zimu, udělat poslední větší projekt a to je ty teplárny. To znamená, to si tady takhle vyprodukujeme. Budeme používat zase ten velký, ten je prostě nejlepší. To zatím není o tom ani potom. Small healing. Small healing pump. Tak, ta by se mi líbila někde. Aby na ní šla elektřina a zároveň aby byla docela daleko. Čili tady. Může být. Nemáme bagger, nevadí, tak já to klidně i postavím. Počkej, já si to asi radši, nebo ne, počkej, já takhle. Tady by být mohla, elektřina tam dojde, takže tam jsme za dobře. Tak, teď bychom potřebovali vzít. Tady, první. Hezky a nic, tak počkej. Ne, takhle určitě ne. Přemýšlím, jestli to potáhnu pod tím, šlo by to, ne, nešlo asi, člověče. Tak, počkej, tak to jsme říkali takhle, tak jako šlo asi teda, no, ale... šlo, hele. Tak tady bych to takhle zvětšil. Málo furt. Sakr, blé, škoda, tam je to hezký, tam to udělám. Takhle, bum. Bum. Dáme teda takhle. Takhle. A hned to zase snížíme a bude to vypadat i hezky, ne? Ha! Přesně. Tak, ale počkej, nebude to moc dlouhý zase? Ty brďo, to bylo taky nepříjemné. Se rovně. Takhle. Ne. Takhle. Dolů. To mi to napíšete dlouhý, já už to úplně cítím. Máš štěstí. Tak, hele, to by šlo. Takže tohle zase tak dlouhý není. Teď to budu muset ale dostat semhle, to bude pecka. Počkej, tak, tady dáme teda výměník tepla. Samozřejmě, tady by to chtělo ideálně dva.
Protože tady to bude, ta vesnice bude celkem velká, to už víme. Mně by se líbil třeba jeden úplně tady na tom kraji. Nevím teda, jak by se k němu ještě vedla cesta, ale ona by tam šla i cesta, tak to byla úplná pecka. No, tady jak to bylo. To bylo dobrý. To bylo dobrý. Čekaj, to bych zkusil klidně i za svoje. Tak bych udělal. Bum, já se obávám, že to bude strašně to ono dlouhý, ale třeba ne. Tohle bylo jako, to by sedlo, ty brďo, jak. Ha! To by sedlo, ale teď, trubka, tak počkej, já si dám tu undergroundovou. Zkusím je stavit taky do podzemí. Underground big, tak. Kdybych to udělal teda pěkně takhle. Kaš. Nikdy se nepozná, to je úplně bombica to podzemní stavění těch trubek. No a teď, aby to nebylo dlouhý, jestli to nebude dlouhý, tak je to... Tak jsem to zase vyměřil dobře, prostě klasický, no. Ne, počkej, tady už nechci podzemí, tady bych chtěl už normálně... Normálně klasické. To mohlo být klidně už takhle ve vzduchu. Too long, sakrble! Sem, jaj. Sem. Semhle už to není too long. To by bylo fakt dobrý, no. Ty brdě, vyjde a směsná se sem tohle. Počkej, tak zkusíme ještě udělat tady dynamit. Tohle bude asi porod bourat. Tak a teď bych to zkusil teda... small healing, čerpací, small, ne, tady tu čerpací. Že tam se nepojde elektřina, ale tak to bych považoval jako menší zlo. Tak, tady, takže bych dal small čerpací stanice vody. Teda se s tou elektřinou, no to... No, nějak bych to ještě pořešil s elektřinou, to už je, no ne, že to poslední, to asi zase úplně jako ne, ale... Ale jakoby asi bychom to vyřešili, no. No musím to, teplo, bez tepla prostě nebudou líp, ne, no. Ne, zase to jsem celý já, fofry. No to nevadí, tak, peněz je dost, hlavně ať se to postaví. Too long, jak too long, když to bylo před chvílí too short? Tak počkej, třeba takhle, kde nejkratší, tady ta. Tak, hele, to by šlo. Jo, tak je to dobré, akorát tu elektřinu tam bude muset teda nadspat, no. Tady to takový trošku hat, ale hele, důležité, že jsme dostali small healing sem. To znamená, že tady ty lidi budou úplně v klidu a ještě i ty další, aby to bylo úplně velký městečko do budoucna. A nebyly ty výměníky přetížené, tak bych klidně mohl ještě jeden dát úplně bezpečně semhle. Ten bych napojil třeba tady na tu cestičku, hele. A to si myslím, že by neměl vůbec být problém. Zkusím, jo, není zase terén, jasný. No a najednou ten terén je, to je fakt zvláštní, ty brďo. Zrušit financování stavby. Tak to samý, tady bych zkusil se pipky pod zemí. Nejde? Nebo počkej, co? Proč to je takhle divoce? Tak počkej, já bych to zkusil jakoby takhle. Teď bych dal tu pod zemí. Takhle. Teď bych dal tu pod zemí, my jsme to takhle zakroutili, takhle. Tak. Milion 700, ty brďo. To jsou ceny jak za korunu, jo. No ještě nám takhle. Ty brďo, to stavím za svoje prachy. Wow, tak to vůbec. Kde to je? Zrušit finance, uf. Jo. Ale jestli to půjde, no zkusím, no, tak když to nepůjde, ale tak je to blíž než tamto, tam bys neměl být problém, ne? Ha! Jsi
tady bude takovýhle had trošku, ale to vůbec nevadí, to vůbec nevadí, ježiši, no neřády, tohle to, no tak já to tady musím postavit, tak ono je to jedno, když už to teď takhle sedí, ale teď zase nenapojím cestu. No, to je úplně jasný. No, takže to, takhle ne, ty trubky potvrdím, ale jinak, počkej, jinak, tohle musím udělat, tohle musí zmizet. Musí tady být cesta, to je jako, kdyby to začalo hořet, tak jsme bez tepla a to nejde. Ne, to chce takhle spojit, tady to ještě taky vymažu, doufám, že to potom napojím, když to nebude. Tak, já zkusím nejdřív tu štěrkovou. To je přece levnější sic. Tady to jsem chtěl, no. Příliš strmý. Dáme takhle, no. Pořád příliš strmý. Tady budeme zase převýšení řešit, já už to úplně vidím. A už jsem to měl tak hezký. Takhle, hele, tak to hezky rozšířilo opticky. Tady to potom asi nikam to. Dobrý, hele, teď jenom spojit ty trubky a prdal druhá věc, kterou jsem si dneska přece vzal, vyřešená. Teď ještě přemýšlím, že bych možná mohl udělat ještě... Ne, už to nestav, ale proboha. Už to nestav, ještě bych mohl udělat jednu věc zajímavou. Tady to ještě jako zkusím zrušit. Jo, funguje to. Funguje tohle, bezvadn. Potvrdit. Tak, máme. Tak, výborně, máme teplíčko i rozvedený semle, takže tady už máme připravený a nahoře už teda taky. Takže já bych ještě zavelel asi, ať už začnou stavět možná i ty, tady už je fakt všechno hotový, hele. Člověče, koleje už jsou hotový, kolik zbývá tady kolejí, no to už je co by kaminem. Jsem tady už udělal i odbočky, tohle z toho, takže už začneme, příště už ty kole musí být. Jsem teda navozil nějaký uhlí, to by tu taky víceméně už bylo na rozběhnutí. No musím začít stavět ještě nějaký stavby tady nahoře, no, protože bez těch lidí, jako kdybych se měl jenom dovážet autobusem, tak to by byly výpadky asi furt a to asi nechceme. Tady už teda koupit první stavby, takže příště si vzít půjčku. Bude rok 75, takže to už jsme říkali, že už dle plánu pětiletky bysme měli začít teda těžit, no to jsem zvědavej sám. No, podstatně je to, že štěrk a v podstatě nejenom štěrk, ale i tady už se taky blížíme, člověče, k tomuhle z tomu. Netrvalo to tak dlouho, jak to vypadalo původně, ale teď ta zima zase všechno trošku zbrzdí. Ale ty lidi, kam mi utíkají ty lidi teda, když jsem měl 6200 lidí a baráky byly plný, mám 5700 lidí, to znamená 500 lidí někam uteklo. A baráky jsou furt plný, tak tomuhle nerozumím prostě. No říkám, tady jsme to trošku rozestavili, hele, tady to se dostavilo, hned tam vlítli první lidi. Ale furt klesají, já tomu nerozumím. Lidi se stěhují, baráky se plní, ale lidi mi klesají, tak já nevím, to trošku nerozumím. Všude je plno, všude kam. Ukažte na jakýkoliv byt tady na mapě a uvidíte, že je narvaný, hele. Zde příklad 28, zde třeba pro příklad 10, zde 42. Ne, prostě není barák na jediný mapě, na který byste ukázali random třeba tenhle prostřed, to je prostě jedno, 21. Není, v jediném městě není prostě barák, hele, tady kolonie, plno, 13, za koloniema, 42, random tady ten, 174. I ty vzadu, který původně měli problém, 120, 75, 80, no tady to ne. Teď to jsme měli jako 500 bezdomovců, nebo co? Já tomu nerozumím. A pak umrzli a utekli, nebo... Nebo teď se, a no to je jedno, takže zase až zastavíme tady ty domy z hospodu, tak tady se to zase asi bude samozřejmě rozšiřovat a zvětšovat. Já teda ještě říkám, já stavebním kancelářím rozdělím poslední stavební úlohy a úkony na tento rok, nebo na zbývající část tohoto roku. To takhle hezky přiřadíme, já jim totiž říkám, já už jsem, počkej, nedám ještě ty stavby, to jim ještě vlastně nedám za úkol, protože nemám ještě dostavěno cestu. Cestu ještě potřebuji tady dostavit, aby oni se tam samozřejmě logicky dostali, tak s tímhle jim pomůžu, protože to než by oni mi tady ten štěrk dovezli až z těch hranic, tak to by byla opravdu dlouhá doba. No a tady se trošku napojit, no a tady by šlo začít teoreticky
Tohle taky postavíme, taky, a to fakt hejbne, já potřebuji progres, potřebuji teď progres. Tak zase brzdí, potřebujeme i peníze, nejenom progres, bychom měli taky na uhlí v zimě. Tak, tady to vede potom taky nikam, tady budou další baráky. Dobrož, dobrož, takže jsme v roce 75, takže další rok budeme mít zase v podstatě za sebou. Zdárně, minule jsme končili na jaře roku 74, to si pamatám, 27. epizoda, tedy 28. epizoda bychom mohli končit na jaře roku 75. Když pán Bůh dá, nebo aspoň tak na začátku toho roku. No, dnešní plány jaký byly? To topení udělat, to rozvést, to jsem teda udělal celkem rychle, to ani nebylo, díky podzemním trubkám, mám tady dva výměníky. Chtěl jsem teda už asi vyvést vlak, ale to se mi nepovede, chtěl jsem rozšířit hranici trošku, to se mi povedlo. No, takže zatím jakoby všechno, co jsem si naplánoval na tuhle epizodu, se mi tak nějak zadařilo, lidi zatím neutíkají, 9 stupňů, 140 tisíc na kontě. Veškeré věci rozestavím, no, uhlí jsem sem dovez, železnici jsem v podstatě dostavil, no, cestu nahoru jsem spojil, tady už by to opravdu chtěl začít asi stavět. Tady taky budeme muset potom koupit nějaký ty stroje a takový ty věci, no ale ten základ už tady vidím, Tak, kečky, ještě kam, tady to taky začalo se stavit vůbec ta dálnice nebo něco takovýho, no ještě asi ne, to je ještě brzo, ale jo, ale už tady koukej, už ty jedou té síle. Ty jedou té teda síle. Tak, tohle bude asi taky dostavený. No, hospoda už je hotová, hele čověče. Já tam teď ten chlast koupím, protože teď to řešit opravdu nechci. A dokonce má elektřinu, tak to je úplně. Tak, takže počet hostí, takže lidi by už tady mohli být asi trošku něco spokojenější. Tady mají to jídlo, tady mají nějaký tenisový, ale k tomu jsem ještě neudělal cestu, takže to se ani nemůže dostavit, ale já to za vás udělám, když jsem na to zapomněl, takový neřád hodnej na svoje občany. Ale ten kiosek. Jo, ten už je dostavený, super. Tak tady, to je škoda, že tohle nejde. A to mělo jít podle mě, ukáž. Příliš velký sklon, jo. No, tak to uděláme takhle a tady ten vymažem, no bože. Vždyť o co jde? Tak, ještě uděláme jednu cestu, aby tam ty lidi přece jenom, aby měli to kulturní vyžití. Já nevím teda, kde se tohle to dá ještě jinde spojit, ale asi tady. Jo, tady. A tady bych to spojil třeba s tou hospodou. Tady mohu být přechod a tady bude tak. Hele, podívej se, jak to tam praskaj. Jak chtějí tu kulturu. Jak se jim tady hned zvednou mandle. No. Trošku zase ožil, hele, tady už další barák a hned se zaplnil, to je pecka, jako to je fakt pecka. Čum, postavím, experiment, postavím, a takhle se naplní, už se plní, a už je zase plný, a bude, ale lidi furt ubývají ve statistice, tak nevím kam chodí, tak nevím. Tak, vážení moji milí zlatí, kolik máme, rok 12. december 1974, ještě se podíváme na sklo ocel, to je strašný, ta ocel tak jede. Já jsem utratil, to se s vámi můžeme ještě podívat, já jsem exportoval tolik ocelí letos, to ještě než uběhne vůbec ten rok, počkej, no to nemusím ani pozastavovat, tak jsem, kolik by to ještě za ty cesty, tohle mě by zajímal ocel, tento rok. Milion, za milion, ty brďo, už jsem dovez ocele, jenom tenhle rok, v tom roce 74, kdy jsme se loučili v podstatě na jaře, tak jenom za tu dobu jsem za milion, palivo, ty brďo, 300 tisíc, uhlí, 256, tahle položka se srazí do příští epizody, tady je to úplně v klidu, jídlo, no, dost toho přivážím, ty desky, betone, chemikálie, taky 715, to je taky dost, no, ty brďo, 715 chemikálie, to vůbec není málo. Když vlastní chemička, to je zatím utopie ještě, no. Tak, vážení, jak jste na tom tady? Končíme dneska, udělali jsme zase rok kus práce. Základní věci, příště už to můžeme rozjet a rozhoupat. To říkám asi druhou epizodu, co? Ale, haha, za to nemůžu. Oni to tady staví, ne já. Ty dráty tady, proč nestaví? Přitom to mají. Chybí za ten pracovní cel, tak to by taky neřád. Neřád, když tak pomůže a některé věci dostaví, když tak neřád, to je asi v pohodě. Hlavně mi jde o tu železnici, ta aby se napojila most, aby se začal stavět. No tady mi nic asi už jakoby nechybí zásadního. Distribučka. Ne, říkám, já musím začít stavět první budovy z jara, hned tady, abych tam ty lidi nějaký už začali bydlet. Dovážet tam potraviny a hned nasadit linku, autobusovou, odsaď a z hranic podpořit, aby se rozběhla elektrárna.
No, připravíme si to. Já to teda ještě dneska zkrátím do takhle kratšího dílu. No, tak co mám dělat? Já na to prostě čekám, tak na to budete čekat stejně, jako na to čekám já. Ale příští epizodu už bych si mohl fakt připravit ten vlak, už bych si mohl připravit tu elektřinu a už bychom to opravdu mohli spouštět. Za prvý jsme si dali ten plán, už není cesty zpět, musí to prostě v roce 75, už to musí běžet. Ale jako, pokud postavím ty stavby, aspoň nějaký tady za začátku, oni teda rychle, tak si myslím, že by to mohlo vyjít. Tak si myslím, že by to mohlo vyjít po zimě a mohli bychom to opravdu v příští rok na začátku, řeknu já nevím, na tom jaře, až opadne sníh, tak už bych si dokázal představit, že bychom to mohli docela pěkně spouštět. No. Jinak teda, co se týče statistik, tak je to celkem až na ty lidi, tam je to furt teda stresuje, ale jinak si myslím, že náš stát zatím krásně prosperuje a dýchá, je z ní úplně cítit ten život. Takže já se rozloučím, 28. epizoda, taková zase vlažnější trošku, ale jde to pomaličku, ale jde to dobře. Důležité je, že nekrachujeme, že tak nějak máme nějaký plán dopředu, teď si zase trošku zlepšíme finanční gramotnost díky tomu, že už budeme konečně uhlí z vlastních zdrojů a nebudeme za ně muset dávat 0,25 mega ročně, což taky se určitě projeví, no a tak dále. Vážení, já děkuji za váš čas, za vaši přízeň, podporu u Sovětů, kterou dáváte této hře a mě, no a budu se těšit u dalšího dílu. Mějte se fajn a ahoj.